Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás v počítání z fyziky. Budeme počítat příklad na vzdálenost a doporučuji velice, abyste si stopnuli video a zkusili si ten příklad vypočítat sami. Já přečtu zadání. Do jaké vzdálenosti doletí proudové letadlo za 4 hodiny, jestliže letí stálou rychlostí 250 metrů za sekundu? Tak řešení provedeme teď ne úvahou, protože tohle už je složitější na úvahu. Můžeme muset použít nějaký fyzikální postup. Tak údaj 4 hodiny. Co to je? Je to čas, to znamená ve fyzice měli byste vědět, malé t se rovná 4 hodiny. Rychlost 250 metrů za sekundu. Rychlost značí se písmenkem malé v. V se rovná 250 metrů za sekundu. Otázka zní, do jaké vzdálenosti. To znamená, počítáme vzdálenost neboli dráhu a ta se značí ve fyzice malé s, rovná se otazník. Než se pustíme do výpočtu, podíváme se na jednotky. Čas je v hodinách, rychlost v metrech za sekundu. To nesouhlasí. Takže buď bychom museli převést hodiny na sekundy a rychlost nechat, anebo necháme hodiny a tady pak dáme kilometry za hodinu, tu druhou jednotku rychlosti, aby tam byly taky hodiny. Já zkusím převést tu rychlost. Jak se převede 250 metrů za sekundu na kilometry za hodinu? To musíte vidět z paměti nejspíš, že 1 metr za sekundu rovná se 3,6 km za hodinu. Takže my potřebujeme těch 250 metrů za sekundu násobit krát 3,6. Ano, takže 250 krát 3,6. 6 krát 0, 0, 6 krát 5, 30, 3, 6 krát 2 je 12 a 3 je 15. 3x0, 0, 3x5 je 15, jednička, 3x, ano, a 3x2 je 6 a 1 je 7. Podtrhneme 0, 0, 10, 1, 7, 8 a 1 je 9. Tak a byla tady 1 desetina, desetinné místo, oddělíme a máme 900. Takže převedli jsme tady ty metry za sekundu na 900 kilometrů za hodinu. A dál budeme počítat samozřejmě s tímhle číslem. Teď, jak se vypočítá dráha? Někdo si to možná pamatuje z paměti, ale u všech vzorečků si pamatovat z paměti všechny tvary, to není ideální. Zkusíme to udělat tak, že si nejprve vzpomeneme na základní vzoreček pro pohyby. A to je pro rychlost. Čili V se rovná S děleno T, já napíšu S lomeno T ve tvaru zlomku. Doporučuji používat vzorečky ve tvaru zlomku. Teď tam dosadíme to, co víme. Takže V je 900 rovná se S-ko neznáme, tak ho opíšeme, lomeno a T jsou 4 hodiny. Teď ten vzoreček má podobu už vlastně takové rovnice číselné. 900 rovná se S děleno nebo lomeno 4. Já chci to S-ko spočítat. Vadí mi tady ta čtyřka. No tou čtyřkou tady dělíme, protože to je ve zlomku. Když chci čtyřku na druhou stranu, tak s ní musím naopak násobit. Neboli, tady už mám 900, teď to budu násobit čtyřkou, rovná se, a tu čtyřku už mám na druhé straně, tak mi tady zbylo jenom to S-ko. Jo? S rovná se 900 krát 4. Tak kolik to bude? No, 4 krát 9 je 36, a dvě nuly k tomu. Protože jsme počítali v hodinách a v kilometrech za hodinu, bude to vzdálenost v kilometrech. To je naše odpověď, že letadlo dopravní nejspíš doletí za 4 hodiny do vzdálenosti 3600 kilometrů. To je všechno v tomhle videu, milí přátelé. Já se s vámi loučím, přeju vám hodně úspěchu ve škole, mnoho krásných dnů. A budu se těšit na nějaké další počítání nebo setkání s fyzikou. Naschledanou.